Vítám vás u další části Far Cry Primal. Tak, trošku se pošteluju, tak. Takže, potom co jsme splnili misi, našli jsme tu babu, tak nikde v okolí jsme úkol neměli, ale zjistil jsem, že vlastně u těch ostatních, jak jsem vylepšil těch skryže, u těch nových, tak se mi tam zobrazily úkoly. Takže první taky úkol je ten bezruký chlap, který na nás chcel. Ano, a tady nám to ukazuje, co se vlastně průběh celé této hry. A jsme se dostali. Takže nejsem nikde dále, ano. Toto je normálně, přišel jsem k tomu chlapovi. A takhle se mi to uložilo, že začínáme vlastně u něho hnedka. Hnedka bude ukázka. Flajda! Ubaldam ci tatista! Nuta bal znagu tatica! Ajda shanci. U apakwam. Kvar, švaldate darfa takva. Haja, švaldam darfam kva. Ugać vnagu. Uvajdata. Su, vnagu. Marđo, aha. Švalda. Faran parkun. Ura vnagu utbavga. Paran parkon švada, su! A nava kvarvi tatičam. Na kvarvi baluga snaguaj! To nabídky přidaná mise. To bylo všechno, ale to jsem si myslel, že to je normální mise. Aha, aha, aha. Jo, toto je ta jeho mise. Toto je ta jeho mise. Dáme si tu rychlé cestování. Tak. Tak, fajně jsme sjeli. Že jo? Tak, a my jdeme dále, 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 dále. No, už tam za hluku budem. Pojď. Kaj seš? Tu. Jíte si, ten je taky fajný. Oh.
Tak. Co to je? Tak ty jsem tu ještě neviděl. Necháme je být, když zdrhaj. Teďka ale... No, to se bude muset dostat asi z druhé strany nějak. Takže tu budeme muset skočit. Musíme víš. To je to nejlezecké. Asi ne. Hady, no. Tak. Peří zácného orla. Žám toto, tak... Dobrá. Kaj teď? Tam. Zácné peří jedno. Ale ty. Jo. To musíme jít tu. Druhé. Oh. Nesnaším také výšky, ale... Takže zatáhnout. Tak, třetí. A čtvrté je tam. Ale ty.
Tam je tam pod náma voda, tam je pod náma voda. Oh. Hip-hop. Tak jo. Vypadá to, že máme další misi. No. Máme. Tak. Další mise splněná. Tak u další mise. Ahoj.